Tak, ahoj, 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 ahoj na imunitě po druhé, tentokrát v naprosto odlišném čase, v jinou to dobu, než je běžné. A to proto, že téma imunity je tak široké, tak obrovské, tak krásné, tak inspirující, tak motivující, tak prostě přínosné, že jsem se rozhodl na základě vašeho zájmu, na základě toho, co se prostě rozpoutalo krásným způsobem i v našich facebookových skupinách, co se nádherným způsobem podařilo dát dohromady, poskládat prostě zase takovéto pucle, tak je 5 pilířů zdraví, že? Tak jsme skládali prostě 5 oblastí toho, co v té imunitě může hrát roli. A díky tomu, že praktikujeme, no tak se vymyslel, že jo, tak jak to tak jako bývá. Jednoduchý systém toho, jak k tomu přikročit v praxi, jak se dozvědět vlastně o sobě, pokud možno co nejvíce, a to v kontextu v tomto případě těchto 37. dýchánků, bonusových imunitních dýchánků, v kontextu téma imunita a zoo ve vašich střevech, imunita a lymfatický systém, imunita, spánek a dýchání samozřejmě, imunita, myšlenky a z nich plynoucí stres nebo strach, no a příčiny oslabené imunity, to znamená toto, těchto 5 forem, oblastí toho, co všechno je možné se sebou provádět, jakým způsobem se k sobě chovat, dáme dohromady, nebo jsme dávali teďka ty 2 dny vlastně dohromady, vy jste dávali dohromady. Já jsem se vlastně ptal v tomto kontextu, které z těchto témat je vám nejbližší, které z těchto témat je to, které by vlastně vás zajímalo a vy jste si mezi těma tématy 1 až 5 vybírali a já jsem říkal, že na základě vašeho výběru budu věnovat daným tématům určité množství času v tomto dýchánku, a z toho plynoucí samozřejmě i schopnosti se o tom v kontextu a v souvislostech pobavit a nějakým způsobem si z toho v praxi samozřejmě odnést. Včetně toho, že tento týden máme týden imunity. Všechno v kontextu toho, co jste si vlastně do prostoru vnesli, tak se již týká i možností zvýhodněného vstupu do programu 5pz.cz/imunita na tomto odkaze do programu Nastartuj svou imunitu za 21 dní, který do zítřejšího dne je pro vaše potřeby k dispozici za podmínek nevídaných a proto je možné si udělat radost po všech směrech a v tento moment si tu radost budeme dělat dohromady spolu tím, že začneme tím, co jste vybrali. Vybrali jste jako vítěze, jako toho, jako to téma, které vlastně tvoří tu osu vašeho zájmu. Prostě v těch spoustě příspěvků, které vlastně jsem tam nastřílel včera a dneska, tak jste tam, jako bylo to fakt, když jsem to posčítal, tak věřte, že to prostě jako nějakou dobu trvalo. Ale vítězem je tedy zoo v našich střevech. Na druhém místě se umístil lymfatický systém. Na třetím místě spánek a dýchání, na čtvrtém místě myšlenky a stres a strach a na pátém místě příčiny oslabené imunity. V tomto pořadí jste to vy chtěli a uvedli. A já bych se teďka jenom na začátek zeptal, jestli samozřejmě mě slyšíte a vidíte, stačí prostě jako dát palec nahoru nebo srdíčko nebo nějaké prostě takové ty věci, co se dávají prostě v momentě, kdy se jako čekuje, jestli to všechno funguje. A jinak vás samozřejmě taky všechny zdravím. Máme tady pozdravy z Pardubic, ze Slovenska, z Podkrkonoší, z Austrálie, z Mukařova, z Bojnic. Prostě krásná práce. Celý svět se zabývá sebou sama. To je prostě radost, ne? To je prostě pecička. Místo toho, aby jsme se dívali na nějaké příblblé televizky ve smyslu velmi důležitých zpráv, že tohoto víkendu, koho to zajímá. Takže jdeme na to. Startujeme bomby a než se tak stane, tak bych i teďka rád vás požádal, protože jsme praktikovali celou tu dobu a schválně, kolik z vás, když si tady jako vememe ty témata, tak jak jsme je vybrali, volilo teda vítěze, tedy zoo v našich střevech,
tedy náš mikrobiom, naše zvířátka, naše bakterie, které vlastně nám pomáhají a souvislost samozřejmě s dýcháním a tady těmi věcmi. Takže kdo volil, může dát jedničku, kdo volil lymfatický systém, dvojku, kdo volil spánek, trojku, kdo volil stres a strach, čtverku a kdo volil příčiny oslabené imunity, pětku. Takže schválně, kolik se to tady nabombí a objeví v kontextu těch témat. Máme tady jedničky, ano, jedničky převažují prostě mezi váma, nějaké dvojky, nějaká čtverka, takže zvířátka, ano, jedeme bomby, jedničky, dvojka, trojka, čtyřka, jedna, dvojka, pětka, čtyřka, jednička, čtyřka, takže vidíte, je to tak, většinově nás zajímá zoo. Vracíme se do přírody, je to paráda, jsme prostě zvířátka, takže půjdeme na to. Vidíte, že jsem nekecal, prostě jednoduše opravdu ten zájem a byla to jako taková jako práce i pro mě si dát tu režii toho, jak to vlastně uchopit a reagovat na to, protože toho času fakt jako nebylo hodně, ale věřím, že se to podařilo a tudíž můžeme spustit. Ahoj a jdeme na to. Bonus tedy k tématu imunita je spánek, zoo ve střevech, lymfatický systém, strach a stres. Takhle jste to viděli v těch dýchancích, když jsem je vlastně vystřeloval, ale vy jste si to vybrali v jiném pořadí. Takže na tom začátku je důležité jenom si zvědomit, než se k těm zvířátkům dostaneme, jak mám poznat, že má imunita je oslabená a jaké jsou teda hlavní příznaky. Takže všichni tak nějak jako řeší, že jo, v současné době, že jako může to být problém, teďka co s tím, že jako kde mám všude zajít, co mám všechno prostě koupit, co ještě zařídit, co ještě prostě jako udělat, tak abych jako byl v pořádku, že? Aby jako člověk už jako je vystreslý, že teďka jako prostě šíří se další vlna a co budu dělat, jako a teď co, když to chytnu a jako prostě co s tím, že? A už to fíčí, ne? Ty myšlenky už jedou, celé to tělo prostě už je v tranzu a jedeme bomby. Takže sklidníme hormony, to je jako základ, že jo? Sklidní hormon se neříká nadarmo a příznaky oslabené imunity jsou všeobecně známy jako věc, která by za normálních okolností byla nazvána jako únava a ospalost, dušnost, astma, obezita, alergie. Na druhé straně vlastně ta opačná forma obezity, nedovyživenost, takže je to ta disharmonie, to ta disbalance, vlastně ta dyshomeostáze, nerovnováha, úzkosti, deprese, fobie, strachy, pocit samozřejmě, že na vás něco leze, opakovaná onemocnění v podobě nachlazení či chřipky několikrát do roka, žaludeční střevní problémy, snížená nebo zvýšená chuť k jídlu, ekzémy, vyrážky špatného jení ran. Toto všechno jsou projevy, které nějakým způsobem jsou spojeny se špatnou imunitou, s tím, že obranná schopnost organismu není úplně vyvážená, nedává mi možnost prostě se sebou pracovat v souvislostech tak, aby to tělo nějakým způsobem těžilo ze sebe sama. A proto je důležité si začít uvědomovat ty souvislosti a dneska vám můžu říct, že to bude jako fakt stát jako za to. Jako dneska se dozvíte věci, o kterých jako pravděpodobně z valné většiny spousta lidí v těchto souvislostech nic netuší. A je to vlastně rozhodnutí, že tyto informace by se měly dostávat mezi lidi a všichni ti, kteří právě si jako myslí, že jako to je vysíláno třeba jenom proto, aby jako někdo se účastnil nějakého programu. Ne, to je právě vysíláno proto, aby ti, kteří se do toho programu nastartují svou imunitu za 21 dní na tom odkaze 5pz.cz/imunita, který je teďka sice v akci pro valnou většinu z vás, kteří máte zájem na sobě pracovat i v praxi toho kontextu těch nástrojů, které tam jsou, tak aby ti, kteří to nechtějí, tak prostě a jednoduše tady nic nemusí a můžou se dostat k těm informacím i tudy, jo? I tímto vysíláním. Proto to děláme tak, jak to děláme, tak aby všichni tak nějakým způsobem z toho mohli čerpat a nebylo to podmíněno, nemělo to prostě nějaké jako návaznosti. Proto je fajn si to prostě uvědomit, že jenom mohu, že nic nemusím. A to uvolnění v sobě otevře i ty stavidla funkční imunity a je mi prostě dobře. Proto začneme tím, co jste chtěli, a to je první téma. Víš tedy, jak tvá strava ovlivňuje zoo ve tvých střevech? Základní vlastně téma, které spoustu lidí, spoustu poradců, spoustu různých odborníků řeší jenom v principu stravy, protože má za to, že střeva souvisí samozřejmě s tím, že já něco pozřu,
do toho těla se to dostane, nějakým způsobem mě to vyživí a dostane se to potom do té oblasti vlastně tenkého a tlustého střeva, skrze stěny to potom dostanou ty živiny do těla dál a tak dále. Ano, to je pravda a za chvíli si k tomu řekneme jednoznačně spoustu informací, které souvisí s tou mikroflorou, které souvisí s tím mikrobiomem, které souvisí s těma zvířátkama a s tím, jakým způsobem s tím pracovat. Stejně jako, jak to biochemicky potom souvisí s tím, když jíte, co se tam děje, a když nejíte, co se tam děje, jo? Ha, to jsou jako věci, které biochemicky už moc lidí neví, jo? Netuší prostě. Tam má prostě snídaní, oběd, večeři a fuk a hotové, prostě šmitec. Ale na tom začátku, než si o tom jako povykládáme, tak je důležité si sdělit, jak je velmi, velmi, ale jakože velmi důležité správné dýchání a jeho vliv na stav mikrobiomu, na stav vašich zvířátek, na stav vašich střev, na stav vaší peristaltiky, vašeho trávení a vašeho vylučování. Protože pokud já budu dýchat funkčně, to znamená funkční dýchání je dýchání nosem do bránice, že jo? Do bránice, tedy do spodní části plic. To je tady, tady prostě, že? Tady mi končí žebra, tak tam prostě krásně bránice, že jo? Plochou, největší sval v těle, se najednou, když já do toho dýchnu, do té spodní části plic, tak se vlastně jak píst rozeklene a krásným způsobem mi do té orgánové části zasáhne. Jo? Ona tam udělá takový jako fum, fum, fum. A toto, že dělá, to je dětská pohyb. To je pohyb, jo? Všichni řeší pohyb prostě jako vnější, kinetický, že jako posilovná, bum, bum, beker a hotovo. Ale nikdo neřeší to, že základní pohyb v těle je dýchání. To je základní elementární pohyb, který vlastně vzniká, který rozhýbává plochou největší sval v těle, který samozřejmě jako spousta lidí má netrénované, protože vůbec netuší, jakým způsobem trénovat bránici. A když to dělá, tak to je úplně blbě. A v ten moment si uvědomím, že pokud já budu dýchat správně nosem do bránice, to je vlastně ta cesta, říká se tomu biomechanika, jo, biochemie je vlastně množství, to je to uredukovaného dýchání, co řešíme. Když vlastně jako snižuju objem, snižuju rychlost, to je ta nízkoobjemová, nízkorychlostní forma dýchání, ale biomechanika je cesta z nosu do bránice, tedy do spodní části plic, kde když takhle tu bránici naťukávám, tak dávám možnost tomu pohybu té bránice, která ťuká do té organové části. Ťuká do těch střev, ťuká prostě do té oblasti těch orgánů, toho core, toho jádra, a tam samozřejmě vytváří pohyb. A pohyb, když je v té jádrové oblasti, vytváří život. A život prostě a jednoduše, když je v pohybu, tak je zdravý. Všechno se tam hýbe, všechno tam prostě jezdí, ty střeva krásným způsobem fungují, nádherně funguje peristaltika, trávení, souvislosti myofasciálních spojů, které samozřejmě jsou napojeny a inervovány přes fascie, které vedou z bránice, vlastně napojení do orgánu a uchycení orgánu na páteř. A další věci, které s tím souvisí, je to prostě úžasná, prostě v souvislostech fungující věc. Najednou potom, krásně i během toho, když člověk zdravě, funkčně, jemně dýchá do oblasti bránice, tak spouští obrovskou reaktivitu, nádhernou reaktivitu vašeho mikrobiomu a zdravého procesu vašeho trávení, vylučování a peristaltiky. Ale teď k té stravě, jo, to je vlastně jedna forma, jedna rovina. A ta strava, která vlastně tam tvoří nedílnou součást a nelze ji upostranit, proto se v pěti pilířích zdraví věnujeme funkčnímu dýchání, otužování, mentálnímu zdraví, fyzickému zdraví ve smyslu fascií a za páté vyváženosti ve smyslu stravy, tedy způsobuje to, že to, na co máš chuť, tak neurčuješ ty sám, ale tvůj druhý mozek, což je právě tvá zoo v tvých střevech. Ta zoo v tvých střevech jsou tvé bakterie. Spektrum bakterií, spektrum života jsou prostě biliony nádherných možných mikroorganismů, které ti tam dělají prostě to, co ti tam dělají. A pokud prostě to děláš ty v souladu se sebou, tak i oni ti to vrací. A není úplně dobré je vybíjet, protože samozřejmě si tím jako člověk nepomůže. Stejně jako není úplně dobrý nápad ustřihnout prostě slepé střevo, takzvaný appendix, jenom prostě proto, že si někdo myslí, že je na prd. A samozřejmě není na prd, protože tlusté, teda tlusté slepé střevo, nebo takzvaný appendix, slouží právě k tomu,
že tam máte zásobárnu těch zvířátek. Za chvíli budeme taky mluvit o lymfatickém systému a o lymfatickém systému zase zásobárna krve je slezina. Zase o tom spousta lidí neví, že ty orgány k něčemu slouží. Asi tam jako něco jsou, že ta příroda to nějak vymyslela jenom prostě proto, že jako by to bylo jako jenom tak něčemu. Ne, ta příroda to vymyslela proto, že to k něčemu všechno je a nějakou tu funkci má. Zoo ve střevech nás ovlivňuje víc, než si myslíš. Aby tvá zoo byla zdravá, přestaň samozřejmě ze sebe dělat odpadkový koš a pověnuj pozornost tomu, co jíš. Když si vemu prostě děti z rozvojových zemí nebo jakékoliv kmenové formy prostě bytí, no tak imunita vlastně těchto lidí je daleko větší v současné době než u dětí z vyspělých zemí. A je to samozřejmě kromě jiného i tím, jakou stravu přijímají, jak žijí, v jakém diskomfortu vlastně se pohybují oproti komfortnímu stavu té západní společnosti, kdy ten komfort samozřejmě žene toho člověka prostě do naprosté dysfunkce, do úplného jako režie neschopností něco se sebou udělat. A to jenom proto, že samozřejmě spoustu lidí v západní společnosti ještě dělá jednu věc. A to, že se spousta lidí věnuje seberozvojovým aktivitám, ale teoreticky všichni čítají, všichni posluchají, ale nikdo nic nerobí, jo? To je super, ne? Takže prostě všichni jsou jako strašně chytří, mají nastudované všechny možné studie, všichni ví, jak to jako všechno funguje, všichni se rozporujou, prostě tady ta studie prostě je kontra tady ta studie a to je ještě kontra to, jo? Všichni jsou prostě přechytratčelí jako všema možnýma znalostma, dovednostma, zkušenostma a nevím čím vším, ale to základně uniká. Praxe. Aplikace, jo? To je prostě jako věc, kdy jako nepochopíš, ale jako tak, tak se to děje. Vraťme se tedy i v principu toho, té kvality zoo v našich střevech k základním potravinám, těm jednosložkovým. Nákupujeme od místních farmářů, taky do svého života zařaďme půst, díky kterému se v těle startuje samoobnovovací proces, odstraní se poškozené buňky a tělo se celkově revitalizuje. Půst, přátelé, a takový ten systém naprosto jednoduchých postupů, jak to měli naše babičky, jo? Jak bylo jako, že normální bylo, když to jako jídlo bylo v danou dobu, tedy sezónní, že? Odpovídající té době. Když bylo lokální, z dané oblasti, že? Když to bylo jako, že jako třeba různé pestré, ale střídme. Prostě v rámci toho, tak to je, jak to je v té přírodě, že? Ovoce tam je 2-3 měsíce v roce, zbytek ne. Tady cukr se tam nevyskytuje, kromě ještě medu. Jo, jinak tam není, jo? My to máme tam prostě furt, že? Potom jako samozřejmě bakterie Candida a další prostě elementy jako toho té disharmonie, když je to ta strava obsažená v těch cukrech, nebo ten, v té stravě obsažen ten cukr, tak to samozřejmě neprospívá ničemu. A navíc, když do toho těla šlapeme strašným způsobem, co se týče toho jídla, a ještě nějací prostě jako dravci jako vymýšlejí jako systémy, že jeste ne 3x, ale 5x, nebo 6x, nebo 7x za den. A kdy to tělo má asi tak jako odpočívat, ne? Takže já vám vysvětlím teďka biochemicky, teďka velmi dobře poslouchejte, co se děje v půstech, protože mi to prostě jako fascinuje. Máme úžasnou prostě jako věc, která se jmenuje Půsty v souvislostech, bude se startovat na začátku příštího roku, protože nemám čas jako schopnost vyhovět dříve, není na to prostor, ale budeme to dělat, nebojte se, bude to živé energie, mraky lidí se na to ptá, v pohodě, na začátku příštího roku to prostě spustíme. A to je vlastně věc, kdy biochemicky půsty, když se dělají správně, v souvislostech s dechovými technikami, v souvislostech prostě s dalšími elementy, způsobují neuvěřitelné efekty v těle a všechny ty mýty o půstech, které jako všichni jako ti zběsilí, jako světa znalí, koučové, jako říkají, tak jsou samozřejmě biochemicky naprostý nesmysl. Není proto žádný důvod, je to naskoušeno, když to napraktikujete a zjistíte opravdu reálně, jak to funguje. Neděláte to na úkor hladu, protože neumíte ještě pracovat s hormonem hladu grelinem, ale děláte to prostě v souvislostech toho, co to tělo nabízí, tak to potom funguje. Takže si řekneme, jak to teda funguje. Co udělat teda lépe prostě pro svoje střeva? Věděl jsi teda, že půstování můžeš ovlivnit hladinu inzulinu, který je hlavním problémem při diabetu a obezitě. Samozřejmě i v tom programu Nastartuj svou imunitu za 21 dní absolvuješ krom dalších 13 tréninků i půst. To je prostě jako jasné, protože v tom programu prostě a jednoduše děláme kompletně všechno v praxi. Není tam nic teoretického, všechno je praxe, všechno je v principu toho, jakým způsobem se budu nakládat, když potřebuju věci měnit takzvaně sebou sama, ve smyslu aplikace. Osvětlení tedy chemických procesů v těle, když jím. Ha, pojďme na to. Když teda papám, co se chemicky a biochemicky děje?
přijímám teda víc energie z jídla, než spotřebuju, tak potom ukládám. To je jasné, jo? To všichni chápou, že jo. Klíčový hormon k ukládání je, přátelé, inzulin. Jehož hladina u konzumace stoupá. Takže inzulin vám roste, když papáte. Jak sacharidy, tak bílkoviny stimulují sekreci inzulinu. Tuk sám o sobě má na inzulin mnohem menší účinek, proto samozřejmě z principu a z logiky práce se sebou je daleko lepší jíst zdravé tuky, než přiblblé nízkotučné potraviny plné škrobu a cukru. Jo, to je prostě jako naprosto geniální kapitola sama o sobě. I v 60. letech minulého století, prostě díky tomu, že jeden z amerických prezidentů dostal infarkt a lobby cukrárenských společností přeplatili lobby ty společnosti vyrábějící tuk, tak se řeklo, že za to mohli tuk. A od té doby se začaly vyrábět nízkotučné potraviny a to, že to je úplná kravina, nikdo neřešil a celoglobálně se prostě se z toho stal hit a jedny z nejhorších potravin světa, nízkotučné potraviny, získali ještě značku zdravé. To je ale blbost, že? Takže toto potom lidi papají a já myslím si, že ještě prostě jako pro sebe něco dobrého dělají, jo? Největší prostě blbost světa, největší nesmysl prostě, který jako vznikl na základě spousty dalších nesmyslů, které ze západní strany světa přišly, co se týče životního stylu a odchodu od té normálnosti. Dvě hlavní funkce inzulinu. Umožňuje, aby tělo využívalo energii získanou z potravy. Proběhne vstřebávání sacharidů, přeměna na glukózu, jejíž hladina v krvi stoupne. Jo, to je prostě jako ta věc, kdy prostě jako mám problémy, že s hladinou inzulinu, všichni řeší cukrovku a nebo prostě, že už jsou rezistentní prostě jako a mají s tím jako problémy a teď co s tím dělat? No jednoduše, prostě přestaňte žrát jako tolik těch cukrových věcí a začnete se o sebe starat. To je prostě jako věc, kdy jako já samozřejmě v jemnosti postupně v klidu musím přizpůsobovat to tělo tak, aby jako neuvedl člověk to tělo v šok, ale dávat mu prostě ty informace pomalu, funkčně, jemně. Inzulin tedy pomáhá ukládat přebytečnou energii nejprve formou glykogenu v játrech a v momentě, kdy je kapacita naplněna, tělo začne glukózu přeměňovat na tuk. To znamená, když papáte moc, prostě a jednoduše to zoo v těch střevech už nestačí jako střebávat prostě jako to, co mu tam jako bombíte. Buď toho je moc, nebo toho je hodně často, no tak vám to samozřejmě ve velké míře začne ukládat a to tím, že v játrech to přebytečné prostě množství glykogenu začne přeměňovat na tuk. Tuk stučnila játra, potom podporují ukládání tuku do zásob a samozřejmě člověk tloustne. Když člověk nejí, to je ten druhý případ. Takže my jsme si teďka řekli, co se děje v tom těle, když člověk jí. A ještě jí jako blbě. A ovlivňuje to mikrofloru prostě a samozřejmě to zoo, ty svoje zvířatka ne úplně zdravě. Tak teďka se podíváme, co se děje, když jako nejí. Jo? Osvětlení chemických procesů v těle, když nejí. Hladina inzulinu klesne, tělo dostane signál, aby začalo spalovat uloženou energii. Glykogen, což je tak zmíněná glukóza uložená v játrech, je prvním zdrojem na prvních zhruba 24 hodin. To znamená, z tady tohoto začne čerpat tělo na prvních zhruba 24 hodin a potom tělo začne zpracovávat zásoby tuku. Takzvaně přejede postupně do ketózy. Jo, ketóza je vlastně takový chemický proces v těle, který já využívám ve velké míře. Teďka už si to naděluju v opakovaných vlastně formách, kdy s těma lidma, když dělám pusty v souvislostech, tak vlastně jdu nahoru váhově o nějakých 7-8 kilo. Krásným způsobem si to potom jako pracuje potom směrem dolů. Někdy si to tam jako, tak jako zahraje takové vlnky v tom, jak hormonálně tam pracuje hormon grelin, který za chvíli prostě uvidíte, jak funguje, jo? Hormon hladu, o kterém spoustu lidí vůbec nic netuší a proto mě to chce hormonální úrovně strašně moc zajímat a jak všechny ty věci a souvislosti vlivu dechu a vlivu na endokrinní soustavu a v souvislostech vlastně s tím, jak funguje potom ta práce i toho příjmu v souvislostech hormonu, které v sobě máme, tak tělo začne zpracovat zásoby tuku. Tréninkem změny tady tohoto vlastně přechodu z té glukózy se spalování cukru na spalování tuku dosáhneš zkrácení doby ke spuštění spalování tuku. To znamená, že pokud já začnu trénovat sebe sama v principu
toho té doby, když nejím, říká se tomu děcka přerušované pusty. Jo? To je jako věc, kdy tomu tělu dám prostě delší dobu toho nejezení a dám mu možnost vlastně zpracovávat odlišné informace, protože pokud to neudělám, tak samozřejmě to tělo se nikdy nedostane do stavu, že v těch játrech není ten glykogen přítomen. On tam furt prostě je a já nikdy tomu tělu nedám pokoj. Nikdy to tělo nepřejde do ketozy, nikdy nezačnou ketonické procesy, nikdy se tam nezačne prostě spínat lymfatický systém ve smyslu čištění toho těla, za chvíli si o něm řekneme více, zase v souvislosti, které spoustě lidem prostě nedocvakávají. A v tomto ohledu nemůže fungovat potom ta očista, nemůže fungovat prostě jako ta regenerace, nemůže fungovat to vyčištění od těch toxinů a samozřejmě to tělo potom strádá únavově, strádá imunitně, strádá fyzicky, mentálně, prostě jednoduše mu není dobře, jo? Když to zjednoduším. Takže když to udělám jinak, třeba formou půstování, tak jak jsem říkal v tom programu Nastartuj svou imunitu, je i součást půstu, za chvíli se potom k tomu taky vrátíme, tak tam dostanete možnost v praxi aplikovat. Tedy, když to zkrátím, tak ťuknu to sem, voilà, dva stavy těla. Za prvé konzumace, to je vysoká hladina inzulínu. Za druhé půst, to je nízká hladina inzulínu. Buď tedy energii ukládám, nebo ji spaluji. Pokud tento proces vyvážím, uvedu do rovnováhy, takzvané homeostázy, nebo homeostáze, nejenže nedojde k nárůstu hmotnosti, ale váha se automaticky harmonizuje a stabilizuje v závislosti na funkčním nastavení těla. To je vlastně věc, kdy zahájím fáze přechodu z konzumace do půstu, kdy první fází je konzumace, druhá, takzvaná postabsorpční fáze, která trvá 4 až 6 hodin, je ta doba, kdy právě ten inzulín klesá, že ta hladina toho inzulínu prostě jako jde níže. Ve třetí fázi začíná ta glukoneogeneze, což je ten, že ten glykogen v těch játrech začíná docházet. Jo? Ty játra vlastně jakoby ty cukry, ten glykogen už prostě jako přestanou obsahovat, začíná docházet a spustí se čtvrtý nádherný proces, ketóza. Nízká hladina inzulínu stimuluje takzvanou lipolýzu, přeměnu tuku v energii a tělo využije takzvaných ketolátek nejenom k tomu, že vlastně díky tomu, že to tělo začne štěpit, že ty tukové buňky, člověk začne hubnout, ale hlavně to tělo potom využívá, stejně jako u NO, u oxidu dusnatého, se děje takzvaná neurotransmise. Neurotransmise znamená zlepšování vlastně paměťové stopy mozku, tak i u ketonu, u ketolátek vznikající u půstů. Samozřejmě teďka jako chraň vás pambu, jestli prostě někdo teďka jako zahájí, jako jenom protože to jeho ego se rozhodne, tak teďka prostě on tam jako říkal pusty, tak teďka jako nejím. A bude vám blbě, místo půstu prostě budete hladovět a nic si nepřihodíte. Dobrého. Protože když to děláte blbě, tak místo půstu řešíte hladovku, což jako není úplně, jako když nejste trénovaní, dobrý nápad. Když to děláte správně, tak půst, stejně jako otužování, stejně jako saunování, stejně jako další x věcí, vám musí přinést obrovské množství energie. Cílem těchto činností je, že vám energie roste, ne že vám energie prostě jako jde down. Jo? Proto, když to správně udělám, tak ty ketolátky potom podporují energii pro mozek. Vyživují mozek a proto je potom člověk bystřejší. Paradoxně vlastně dostává se potom do stavu, potom úvodním režimu, kdy jako mu není moc dobře, protože samozřejmě má tam nějaký závislostní akt, je tam vysoká hladina cukru a tak dále, tak potom vlastně se řeší nová forma bytí a to je ta energie pro mozek. No a pátá, poslední, kdy fáze šetří, nebo je to fáze šetření bílkovinami, kdy vysoká hladina růstového hormonu udržuje svalovou hmotu. O tom, co se tady vlastně s růstovým hormonem děje, se budeme ještě za chvíli bavit. Nebojte, v klidu si to tam pomaličku pořešíme v souvislostech. Bavili jsme se o tom, že u pustování nebo u konzumace, u pracování s tím zoo v těch našich střevech je celkem fajn si zvědomovat, jak funguje naše hormony, jak fungují naše hormony, jo? Jak funguje naše endokrinní soustava. A to je práce ve smyslu jídla, ve smyslu příjmu s hormonem, kterému se říká grelin. Hormon grelin a jeho hladina je nejnižší kolem 8 hodiny ráno a nejvyšší kolem 8 hodiny večerní. Proto samozřejmě nás většinou honí mlsna večer. Jo? Všichni by zežrali prostě jako půlku ledničky večer nebo v noci, kdy
u toho pustování hormon grelin dosahuje svého vrcholu první dva dny, ať už děláte prostě půst, jako který je kontinuální, nebo půst přerušovaný, kdy vlastně jako trénuje toto tělo, tak ty první dva cykly je to problém, potom si vlastně to tělo zvyká a hladina jeho postupně klesá. Pak již spolu s odchodem od závislosti přestává být problémem. Biochemická práce s příjmem a půstem v praxi, jak jsem řekl, je také součástí toho programu, který je v současném týdnu k dispozici ještě do zítřejšího dne v těch zvýhodněných podmínkách, které do programu nastartují svou imunitu za 21 dní. Toto je úvodní informace k tomu, jak fungovat v tom prvním tématu, tedy ZOO v našich střevech, ve smyslu dýchání, ve smyslu stravy, ve smyslu příjmu a praxe. Bez praxe to nejde. Bez praxe nejsou kolače, ne? Takže jdeme na téma číslo 2, které jste vybrali. A to je lymfatický systém. Bude to souviset s tím, co jsem řekl před chvílí, a ty souvislosti si tam potom poskládáte všechno jako pucle, jo? Prostě tam je důležité jako si to umět začít skládat dohromady, jak to spolu souvisí, jak činnosti těch orgánů spolu souvisí, jak co prostě v jednoduchosti ten člověk tomu může udělat, jo? Jak tomu může prospět. Prostě jednoduše, jak tedy funguje správně tvůj lymfatický systém. Mraky lidí neví ani, co to je. A to je úplně v pohodě. Bo já jsem to tež nevěděl, bo jsem se o to nezajímal. Bo mě zajímalo prostě jako to, kdy půjdu jako na pivo, co v televizi jako hrajou za zápas, kdy jako je potřeba udělat do roboty ještě to nebo ono. Prostě jednoduše o ten vnitřní svět jsem se nezajímal. A samozřejmě to byla velká chyba, protože to potom v tom těle 30 let vypadalo tak, jak to vypadalo a ničím si tím člověk neprospíval, jenom proto, že si neuvědomil, že ten vnější svět není ten důležitý. Kvalita vnějšího světa vždycky vychází z toho, jak kvalitní je ten svět vnitřní. Proto se pojďme podívat do jeho části, tedy lymfatického systému a toho, co nám vlastně v nás samotných nabízí a jak funguje. Co je tedy lymfatický systém a jak funguje? Lymfatický systém podporuje imunitní systém odstraňováním patogenů, čištěním a takzvanou drenáží tkání. Když tento systém nefunguje správně, imunitní systém pracuje pomaleji a neefektivně. Pak můžeš na sobě samozřejmě pozorovat únavu, skléslost, otoky, především na nohou nebo také celulitidu. Jo? Jsou to takové ty problémy, kdy jako lidi vlastně jako neví, co s tím, že jako teďka řeší a jako ještě více sportu a ještě více aktivity, místo toho, aby prostě chápali, že ten přetlak, který vlastně dělají, zastavuje ty biochemické procesy na úrovni lymfatického systému. A to proto, že když si teďka vlastně řekneme, jak to vlastně funguje, tak je to zhruba stejné, jako když se zanese odtok v umyvadle, vše, čeho se potřebujeme zbavit, tam zůstává, hníje, plesnivý, množí se toxiny, otravuje tě a zde jako má, co, má tam jako fungovat ta imunita, jako tam to má jako běžet, ha, jo? Takže nemůže to fungovat někde, kde prostě jako není ten, jak jsme si říkali, ten život, není ten pohyb, není prostě jako to uvolnění, není ta jemnost. Když si vemu, že lymfatický systém tvoří cirka 100 lymfatických uzlin, jo, v celém těle, oni jsou velikostí asi fazole, které čistí tělo od toxinu. Mohou tudíž, samozřejmě, když se to děje v nebývalé míře a neschopnosti ovládat ten lymfatický systém, tak mohou zduřet a samozřejmě tím pádem být velmi bolestivé. Proto, jak jsem říkal, ty lymfatické uzliny, kterých je asi 100 v těle, velikosti a fazole, tak jsou součástí daleko sofistikovanějšího systému, který tvoří ještě mandle, který tvoří brzlík. Jo? Brzlík jenom pro vaši informaci je právě pro tvorbu imunity dětí jako, ten, jako jeden z nejdůležitějších. A potom postupně, jak se člověk dostává do dospělosti, tak on jako se tak jako zcvrkává, až potom jako ta jeho činnost z valné většiny ustává. Ale přebírá obrovskou míru aktivity vaše slezina. Slezina a všechny ostatní věci hrají významnou roli ve smyslu toho lymfatického systému v transportu živin, odlivu odpadních látek a jako součást obranných mechanismů těla. Kromě toho ale slezina odstraňuje z krve staré červené krvinky a funguje jako zásobník krve. Jo. Ha! Slezina je prostě jeden z nejgeniálnějších nástrojů, prostě, co má lidský organismus.
V rámci dýchání, funkčního dýchání, pracujeme s tím v Oxygen Advantage třeba, kdy slezina je schopna, je to vaše krevní databanka, jo? To je prostě zásobárna vaší krve. Je tam nějakých 150 až 200 ml 80% hemoglobinem obohacené krve, která když prostě určitou technikou dechovou extrahujete ji, to znamená tu slezinu kontrahujete, stáhnete ji, tak ona vstříkne ten svůj obsah do krevního řečiště. A teď si vemte, jo, v krevním řečišti je nějakých prostě 40% aktivní krve u muže a nějakých 32% aktivní krve u ženy. To je krev, která je schopna nést kyslík, jo? Říká se tomu hematokrit, jo? To znamená, je to podíl hemoglobinu na celkové krvi, kdy vlastně ten hematokrit, to procentuální podíl té krve, je schopen nést tu molekulu kyslíku. No a vy, když tu slezinu kontrahujete, vstříknete ten obsah prostě do toho krevního řečiště, navýšíte tím množství toho hemoglobinu, tedy té aktivní krve, procentuálně navýšíte takzvaný hematokrit a tudíž jste schopni nést větší množství kyslíku na větší množství hemoglobinu a samozřejmě i sportovci tím pádem navyšují výkon ve velké míře. Jsou schopni to dělat ne jenom kvůli krátkodobému stavu nějakých stresových hormonů, tak jak u hyperventilačních technik, ale tady se to děje dlouhodoběji. V principu prostě procentuálního navýšení aktivní části hemoglobinem obohacené krve. Ha, díky slezině. Jo, díky prostě části lymfatického systému, který jenom spustím prostě nějakým způsobem v proces a vymyslím nový perpetuum mobile, systém sebe sama, v nástrojích, kterých jako zase lidi ani netuší. A to, co to dělá potom ještě sekundárně, to je jako věc, to je úplná jako paradička, že když vlastně tu slezinu kontrahujete, ona vstříkne ten obsah, že jo, obohatí tu krev, vy prostě fungujete daleko lépe, nehledě na to, co to dělá jako prostě u lidí, kteří jsou anemičtí, kteří mají chudokrevnost, kteří mají takzvané nějaké problémy s, jak se tomu říká, ty podzimní syndromy únavové, jo, a takové, makové, ha, jo, tady toto prostě řešitelná věc, víceméně okamžitě. A sekundárně, prázdná slezina, co včíl? Potřebuju tam zase dodat, ne, zpátky 150 ml krve. Ha, tělo, chytrý to nástroj, bum ho, potřebuju obohatit slezinu. Sepnu EPO, tvorbu v ledvinách, erytropoetin, krásná to látka, která spustí režim tvorby nových červených krvinek v kostní dřeni, ty začnou tvořit nové červené krvinky a fuk, slezina se zrovna dokryje. Zase tam mám zásobu 150 prostě až 200 ml hemoglobinem obohacené krve z 80% a může mi sloužit prostě ke svému vlastnímu užití dál. Ale co? To jsou prostě pecky. To je prostě jako neuvěřitelné, co to tělo prostě umí. A nikoho to prostě nezajímá. Jo, všichni prostě řeší nějaké capiny prostě zvenku, aby jsme měli furt to, co prostě kde jako kupovat, místo toho, aby se prostě ten člověk začal zabývat sám sebou, tím kouzlem, tím neskutečným prostě aparátem, který to lidské tělo je a jakým způsobem prostě funguje a v jakých souvislostech je toto prostě možné řešit. Takže já jsem se teďka nechal jako trošku unést tu té sleziny, já se omlouvám, ale mě to vždycky prostě jako dostane, jako co to tělo prostě umí. Jo. Takže lymfatické cévy, lymfatické kapiláry odvedou z tkání každý den cirka 2 litry mezibuněčné tekutiny, takzvaného tkaňového moku, jo, kterou přefiltrují a vrací zpět do krve. Této nažloutlé tekutině se říká lymfa, neboli míza, a jejím prostřednictvím jsou z tkání odstraňované mrtvé buňky, tuky, cizí tělesa a bakterie. A samozřejmě lymfu můžeš stimulovat jednoduše i bez nějaké lymfatické přístrojové masáže. Jo, prostě jako zas máme, že stroje, že potřebuješ, aby trénoval lymfu, potřebuješ stroje. Prdy potřebuješ, žádné stroje nepotřebuješ. Potřebuješ jenom vědět, jakým způsobem stimulovat lymfu a pracovat s dechem a tělem v souvislostech. Nádherná záležitost je aktivace lymfatického systému, technika, trénink, který je součástí dalších 14 tréninků právě v tom programu Nastartuj svou imunitu za 21 dní, který, jak jsem říkal, tento týden ještě zítra k dispozici za nevídaných podmínek pro všechny z vás, kteří se projevíte v praxi zájem, tak tím tréninkem aktivace lymfatického systému je možné samozřejmě i tuto oblast stimulovat v praxi tak, aby si člověk pomohl díky sobě samému a roztočil ty pomyslné kola toho lymfatického systému tak, aby se nezastavili a ten toxikovaný organismus nebyl prostě jednoduše zahlcen, unaven a ta imunita potom nebyla v lese, takzvaně. Jo, tak jak to tak jako prostě jako bývá a člověk nikdy neví, jak z toho ven. No tak třeba tudy, jo, v té praxi.
To je druhé téma, tedy lymfatický systém. A jdeme ke trojce. Třetí místo. Ještě stíháte. Jo, vybrali jste to, máte to, chtěli jste to, tak to tady je. Jo, prostě chtěli jste obrovské množství jako toho, co se týče mikrobiomu, obrovské množství toho, co se týče lymfy. A já prostě vždycky jako jsem z toho takový jako přebujelý, když ty věci, když to lidi prostě zajímá. Jo? Když prostě jako fakt se zajímají sami o sebe. To je prostě jako, to je to nejlepší, co může být. A vždycky Peťka mě tak jako, hej, sklidni se. Jo? A to je to jako, že zase tak jako zajedu zase zpátky, zpomalím, jo, aby si zase člověk jako v tom samádí, že v té blaženosti z toho, jak ho to baví, prostě jako neujíždět, jako přespříliš. Takže to je právě dobré, že ta rovnováha potom zafunguje a zase člověk může vracet do normálnosti. Proto třetí téma, které v této chvíli je a které jste si vyžádali, je spánek a dýchání. Podíváme se na spánek z úplně jiného úhlu pohledu, než jste mohli zase znát nebo si jako zvědomovat. A mrkneme se na to. Tady se ještě ptá Facebook user, ako často můžeme kontrahovat slezinu, aby jsme si neublížili. Kontrahovat slezinu můžete, pokud to víte, jak, což jako samozřejmě můžete zjistit jenom při vedených technikách Oxygen Advantage, které děláme třeba na setkáních nebo jsou ve vedených formách, tak maximálně jedno za dva dny, jak jsem říkal, jestliže ta slezina se dokrývá po dvou dnech, tak její kontrakce prostě je maximálně za dva dny. Jo? Takže to je z toho hlediska tady to zodpovězení toho dotazu ohledně práce se slezinou. Tak, a jdeme na třetí téma. Máš problém se spánkem? No, spoustu lidí má problém se spánkem, že? Spoustu lidí to tak prostě má. No tak se jdeme podívat na to, jak to teda funguje. Tuk, voilà. Fáze spánku. První fáze je usínání. Spousta z vás už jste zaregistrovali, co nás už znáte, že mám dechovou fuzi delta, že nějakým způsobem prostě pracuju s parasympatikem, s takzvaným absolutním parasympatikem, což je vlastně něco, co tělo za normální okolnosti nezná, protože to zažívá jenom ve spánku. Vy můžete si jenom zvědomit, co to znamená, když tělo v tom hercovém rozhraní, ve vlastně vibraci mozkových vln, je v bdění, v takzvaném stavu beta, a když přechází do spánku, tak najednou přechází do jiných oblastí vln. První fáze je tedy usínání, kdy se dostávám z té bety, z toho bdění, do mozkových vln alfa, kdy mám takzvané tiky. Jo? Ha, spoustu lidí neví, že jako takový, jo, když mi tam jako žduchne, prostě když usínám, že tam žduchne ruka, nebo noha, jo, a nikdo neví, co to je. A to je dneska jenom to, že tělo čekuje, ono si ověřuje, jestli jdete jenom spát a jestli nejdete umřít. Jakože fakt. To je prostě jako nádherný mechanismus podvědomí, stejně jako když tělo vlastně jako se prodýchne jednou za 5 až 10 minut, jakože hluboce a spousta lidí to řeší, jako co to je, ty vole, když jako mám redukovaně dýchat a teďka prostě mi to tam jako dýchne samo hluboce, to je podvědomý mechanismus, kdy tělo prostě řeší jenom protažení spodních alveol ve spodní části plicních sklípků, které prostě si prodýchne, aby ta vlhkost prostě nespůsobila zánik těch plicních sklípků. Tak u tady toho je to zase jako jenom, že když jdu do mozkových vln nižších, tak aby to tělo, jako které jako říká, ty vole, hej, já jdu níž, neumírám náhodou, tak vám udělá ťuk, jo, švihne vám prostě z rukou nebo z nohou, a když to prostě jako švihne, to tělo prostě řekne, jo, aha, já jdu jenom spát, tak dobré, tak můžeme jít níž, jo, a fičí prostě down. A máme druhou fázi, NREM, tedy fázi tělo uvolněné, mizí pohyby očí, klesá tělesná teplota, tepová frekvence, a krev odtéká z mozku více do svalů. A to jsou takzvaný, je to stav hladiny mozkových vln theta. Jdu tedy hloub do sebe. Postupně klesám v té rovině toho spánku hloub a hloub. Jo? A teďka se dostávám v té třetí a čtvrté fázi spánku do označované právě té fáze jako delta spánek. A to je právě ta dechová fuze delta, o které vlastně jako spousta z vás už ví, protože si ji mohlo v praxi už aplikovat a je to prostě věc, která je prostě nádherná, úžasná, kdy nejdůležitější fáze spánku je právě tato ve smyslu regenerace. V této fázi spánku totiž tělo
opravuje, probíhá tam největší množství opravných mechanismů a dochází také k vylučování růstového hormonu, o kterém jsme se bavili už na začátku právě u toho půstu, kdy až 70% celkového množství denního růstového hormonu je vylučováno během spánku. Toto je věc, kdy já propojím tyto informace s poslední pátou fází a máme to zase krásně uzavřeno, kdy jsme měli, že jo, 5 pilířů zdraví, 5 témat ve smyslu imunity a teď 5 fází spánku. Haha! A to ještě není všechno, co se týče čísla 5. Za chvíli uvidíte další 5. Pátá fáze je totiž REM fáze spánku. REM fáze, REM, jenom kdo neví, jo, tam je byly název jako NREM a teď je tam REM, jo, a teďka spoustu lidí jako, no to je jasné, ne, to je REM fáze. A co to je jako? Takže si jenom řekneme, REM fáze je Rapid Eye Movement fáze, což rapid je právě rychlý, eye je oko a movement je pohyb. Takže REM je fáze, kdy se vlastně to nejhlubší část spánku, kdy se nám zdají sny a součástí jsou právě také rychlé pohyby očí, kdy se zrychluje dech a případné probuzení v této fázi zapříčiní, že pociťujeme únavu. V REM fázi spánku tudíž se budit je to nejhorší, co je vůbec možné a proto je dobré chápat ten spánek ve smyslu kvality i ve smyslu těch jednotlivých fází tak, abych si vlastně časoval potom v té jednoduchosti to, ten spánek tak, abych ho chápal, co je pro mě dobré. A dobré je tedy pro mě to, že za noc byste se měli dostat do 4 až 5, a to je ta další 5, jo? Máme tady po třetí 5, jo? 3, 4 až 5 spánkových cyklů REM, tedy tady těchto cyklů Rapid Eye Movement spánku a ta NREM fáze, která byla vlastně předtím, tady jenom dám, jo, tady byla ta NREM fáze, tak ta NREM fáze spánku je non-rapid eye movement, tedy právě kde se ty oči nehýbou, kde je to tělo uvolněné, mizí ty pohyby očí. Jo, ta druhá fáze, NREM, tak kdy jdu do té téty, kdežto ta hluboká forma je rapid eye movement, kde se paradoxně ještě dochází i ke zvyšování mozkové aktivity. Takže to jsou vlastně jako, že v té hluboké fázi jsou formy té mozkové aktivity blížící se až bdění. Jo? Je to, jako, je to zajímavý vlastně element toho spánku. Proto jsem říkal xkrát, že nikdo nemůže prostě jako tvrdit, že když dýchám ráno, se probudím, a jako někdo říká, no tak mám sucho v ústech, ne? Tak a teďka bohu hodně žvatlám. Tak, že jsem dýchal pusou. A když mám jako vlhko v ústech, tak jsem dýchal nosem. Prdy! Protože ty fáze toho spánku a činnost mozku a dýchání, které se mění během těch fází NREM a REM, nebo delta spánku a REM fáze spánku, jsou prostě úplně jiné. Jsou úplně jiné. Proto já musím zacházet s tím spánkem v jednoduchosti. Proto jsem vám tady teďka ty fáze nabídnul, abych vám vysvětlil, jak s tím zacházet prostě tak, abych si prostě prospěl. Abych nějakým způsobem pochopil, že já nepotřebuju vědět všechny ty informace, když oni jsou zajímavé. Ale já potřebuju mít nástroje, potřebuju vědět, jak si poradit s tím, ne? Jak jako to změnit tu situaci. Ne, že budu prostě se dozvídat jenom ty věci, ale jakým způsobem můžu měnit prostě tu situaci u sebe. Takže abyste se dostali do těch spánkových cyklů REM, zhruba 5 nebo 4, jeden spánkový cyklus trvá zhruba 90 minut. Vynásobte si to a vyjde vám tady z logiky věci 6 až 7,5 hodiny spánku jako ideál. Jo? A teďka vlastně to, co je zase důležité, a zase si to jenom zvědomí člověk, když se zaměřujete během dne na své dýchání, jestli to děláte, jestli prostě jako vám dochází, že když jsme se bavili o té homeostázi, o té rovnováze, tak to, jak funguje ve dne, ovlivňuje to, jak fungují v noci. Ty energetická bilance dne vychází z toho, jak fungují v energetické bilanci v noci. Je to vlastně věc, že pokud já mám spánek kvalitní, tedy čerpám, načerpávám obrovské množství energie, sebeobnovuju se, no tak potom ve výsledku ráno přece, jsem v nejvyšší možné míře energie, jsem úplně nabitý, jsem na tom energetickém píku, na tom vrcholu, na ten celý den, a tudíž nepotřebuji žádné stimulanty, ne? Alkaloidy,
kávu a podobné nesmysly. Na co pro Boha, když jsem v nejvyšší možné energii a tím alkaloidem to jenom zruším, zničím to a pošlu to na nějakou maniodepresivní linku, kdy ta mánie z toho alkaloidu mě prostě vyšle krátkodobě do nějakého píku, do té mánie a potom samozřejmě velice rychle jdu do té deprese. Místo toho, abych využíval těch přirozených cirkadiálních rytmů a nádherným způsobem si prostě posouval kvalitu toho spánku díky sobě sama a tomu, jak se k sobě chovám. A to je potřeba si uvědomit, že to, jak se k sobě chovám a to, aby ta energetická bilance byla v rovnováze, tak na to potřebuji jenom dvě věci. Čistou hlavu a funkční dýchání. O čisté hlavě se budeme bavit za chvíli ve smyslu toho dalšího tématu, což je stres a strach. A o funkčním dýchání se bavíme v kontextu samozřejmě spousty technik, které tady máte k dispozici i v dýchancích a taky jsou samozřejmě součástí toho programu Nastartuj svou imunitu za 21 dní v bonusu o spánku na tom odkaze 5pz.cz/imunita, kdy obě dvě ty formáty těch technik, které tam jsou, ať už se systémem Oxygen Advantage nebo Buteyko, jsou nedílnou praktickou součástí toho, abyste kvalitně spali. Abyste prostě si uvědomovali, že funkční dýchání je základ toho, abyste se dostali právě do těch REM fází spánku, do toho delta spánku a měnili ty cykly v té hodnotě těch 4-5 opakování tak, aby vlastně potom to tělo energeticky mohlo další den z toho profitovat a bylo mu ten další den dobře. A nebudilo se jenom s tím, že prostě jako už je zas pro Boha další den a už zas bude muset jít jako do roboty, anebo prostě už je nasraný ráno jenom prostě proto, že už ten den začal a on chtěl ještě spát. Jo, to je jako věc. A teďka, jak to teda funguje v tom, když jako spoustu lidí řeší zase pásku, jo? Že jako já si prostě budu lepit teda, aby mohl dýchat nosem, tak si budu lepit pásku, jo. Já už jsem říkal, že to prostě jako řeknu na nějakém v tom videu, protože je na to spoustu dotazů a je dobré si jako tam jako uvědomit, že pásku může používat jenom někdo, kdo je na to prostě připraven. Jo? Ta páska udělá strašnou paseku u lidí, kteří na to připraveni nejsou. A proto vysvětlím v jednoduchosti, jak funguje páska. Já používám, nebo jsem používal pásku Mefix. Je to páska, která prostě jako je normálně v lékárně dostupná a funguje to tak, že použití pásky na nos, když si zalepíte prostě ústa, abyste dýchali nosem, funguje jenom tehdy, pokud máte KP vyšší 17 sekund a používáte tu pásku bez výjimky 21 až 30 dní. Teďka zase mysl některých jako řekne, ty vole, to jako je neskutečné, co to zase jako mele. Jo, je to úplně jednoduché. Vysvětlím to zase biochemicky. Jo. Jestliže já vemu a dám pásku na ústa. Fajn, tělo nemůže dýchat ústy. Mozek zjistí, nemůžu otevřít. Dobře, budu dýchat nosem. Začne dýchat nosem. Když ale budu dýchat nosem rychle. To je ta hyperventilace, to dysfunkční chování k sobě. Tak samozřejmě se začne velice brzy tvořit hlen, protože inhaluju obrovské množství patogenů, virů, a tato inhalace těchto patogenů a virů, bakterií, plísní, bordela prostě jako z vzduchu, způsobí, že se mi sepne obranný mechanismus těla, hlen, aby zabránil vlastně tom vysokoobjemovém dýchání toho vniku těch mikrobů do těla. Jenže já mám zavřenou pusu. Když tvořím hlen, tak bych přece potom přestal dýchat nosem. A teď bych neměl žádnou díru k dýchání. To bych asi umřel, ne? Jenomže tělo vás nikdy nezabije. Tělo má půd sebezáchovy a vždycky to zařídí tak, abyste přežili. Zabít vás může jenom vaše mysli, jak za chvíli zjistíme u posledního tématu, a to vás klidně hodí z okna, úplně bez problému, jo, z 10. patra. Ale tělo vás nikdy nezabije. Proto tělo, aby uchovalo funkční dýchání nosem, nezačal se tvořit hlen, ale spustil se jiný mechanismus obrany, daleko funkčnější než je celý hlen, a to je NO, oxid dusnatý z paranasálních dutin, náš vlastní vnitřní savu, prostě, které dezinfikátor, který prostě pomáhá neuvěřitelným způsobem při tom funkčním dýchání. To, co spousta lidí vůbec nechápe, nerozumí tomu, že to je nejdůležitější plyn u dýchání spolu s CO2 a že kyslík je pouze zboží. To je jenom náklad, to není nic jiného. Jo? A bez NO a CO2 prostě je úplně zbytečný v tom těle. Prostě jako sám si prostě těmi biochemickými reakcemi v těle nijak nepomůže. Jo? Nemá já. Takže proto, jak spousta lidí jako řekne, no dýchání nosem, tak to je jasné, ne? Prdy je jasné, jo? Prostě prdy je jasné. Nikdo o tom prostě jako netuší ani zmínku a proto prostě potom ta mysl to znehodnotí a nezmění nic a to tělo trpí dál. Jo? A to je ta škoda, jo? To je prostě strašná škoda. A proto, když vlastně já si uvědomím, že pokud to tělo, tak moudrý prostě přírodní nástroj,
si zvědomí, aha, já mám zalepenou pusu a nemůžu tvořit hlen, tak já začnu dýchat nízkoobjemově. Začne vám dýchat jemně. Při nízkoobjemovém a nízkorychlostním dýchání se začne tvořit NO a krásným způsobem rozšiřuje vaše vlastně nohorní cesty dýchací, upozadňuje zduřelé sliznice, vydýcháte jemně, spíná se biochemický proces kvality redukovaného dýchání, snižujete jemně saturku o 2% vody a navyšuje se vám KP. Vaše KP během měsíce vlastně lepení pásky se navýší o nějakých 5-6 vteřin. Voilà. To, co ale doporučuji, je dělat to až u člověka, který má 17, který už má natrénováno. To je to, co jsem říkal tady, že já musím, ne tady, ale vrátím to, je, že já musím prostě začít s prací ve dne, tedy jak funguju ve dne, tak funguju v noci, aby ta energetická bilance byla v pořádku. Protože pokud se jenom na úrovni ega rozhodnu, že jako jo, tak já si prostě koupím pásku a teďka prostě to budu dělat, protože on to říkal, tak to samozřejmě nedopadne dobře. Nemá jak, jo. Je důležité vlastně jako mentálně být připraven a člověk, který je astmatik, má nízké KP, tak samozřejmě by se dostal do vysokého panického stavu, kdyby nebyl schopen akceptovat, jo, tady ten stav a proto by mu v tom bylo prostě strašně špatně a ani by neusnul, jo, nebylo by šance. Proto je důležité, když už ji používám, tak až po nějaké aplikaci a praxi, kterou mám ve smyslu redukovaného dýchání přes den, KP si zvednu na nějakých 17 a bez výjimky to potom používám těch 21 až 30 dní. Proč bez výjimky? Proč celou dobu to říkám strašně moc krát to opakuju. A třeba i program na startu svojí imunity za 21 dní je na 21 dní. Tak jako program detoxiku je na 21 dní, tak jako program stabilizuje na 21 dní. Tak prostě jsou to věci, kdy za 21 dní v každé seberozvojové literatuře je napsané, že vzniká nový návyk. U toho spánku je to lépe 30 dní, jo, 21 až 30 dní. A bez výjimky proto, protože v momentě, kdy vy tam tu výjimku uděláte, tak to tělo najednou zjistí, jeden třeba večer, že a já můžu dýchat pusou. A začne vám prostě a priori jako dýchat prostě pusou jako náschval, jo? To tam rozfičí a rozbombí. A samozřejmě v ten moment prostě jste v lese, jo? A ztratili jste. Takže vy vytváříte návyk. Vytváříte návyk na to, abyste byli schopni jinak tvořit tu realitu toho spánku ve smyslu tréninku, ve smyslu disciplíny, kterou tvoříte u toho, když tomu tělu dáváte po určitou dobu informací, která je stejná, tak jak s tím pracují prostě média dysfunkčně, kteří vám každý večer dávají ve zprávách informace debilní, informace, že svět je nebezpečné místo, informace, které s vaší myslí pracují prostě jako ve smyslu strachu, stresu, uvadí vás v dysfunkci, věnujete svůj vnitřní svět tomu vnějšímu, nijak se nerozvíjíte a jenom vlastně si necháte krást ten svůj vlastní čas na úkor života druhých. Tak toto je možnost, jak to dělat jinak na práce se sebou sama. A u toho ještě navíc je velmi důležité zvědomění zase té hormonální linky. Zase je tam práce s těmi hormony. Zase je to práce dech a hormony. Proto to dýchání ovlivňuje tu neuroendokrino-imunitní část toho těla. Je to celý systém prostě souvislostí, kdy dýchání ovlivňuje stav vaší nervové soustavy, ta ovlivní stav vašich hormonů a ty ovlivní stav vaší imunity, jo? Tak to funguje. A se spánkem se to má tak, že když jdete spát, tak 2 hodiny předtím, a jsme u toho návyku, než je vaše tělo zvyklé jít spát, se z šišinky mozkové sepne melatonin. Melatonin je hormon, který uvádí to tělo do klidu, jo? Jdete prostě haja. A v momentě, kdy tady tu melatoninovou linku, kdy vlastně ty 2 hodiny zhruba trvá, než se do toho těla dostane, tak a než projde všemi těmi kapilárami a prostě jako sepne ty režimy, tak když to prošvihnete, jenom protože si chcete na něco dodívat, nebo prostě jste na nějaké party, no tak potom ten melatonin se vstřeba, abyste v říti už nemůžete usnout, jo? Protože jste prostě neposlechli ty biologické hodiny, neposlechli jste ty cirkadiální rytmy a jste prostě v dupě. Stejně jako ráno je ne melatoninová vlna, ale kortizolová vlna, tedy probouzení. Kortizol v akutní formě, v takové té žduchací, je důležitý. Je velmi důležitý v momentě, kdy prostě se potřebuje vzbudit. Kortizol mě budí, jo? Vstřebá se prostě v momentě, kdy já se probudím, 2 hodinky zhruba trvá zase jeho vpuštění do těla z endokrinní soustavy, z nadledvinek a z celého systému, vlastně, který utváří tu kortizolovou vlnu. Kortizol
udělá wake up call. A halo, halo, tady jsem, jo, stáváme, kámo. A za 2 hodiny vlastně toho, co on se zhruba, když třeba stáváte v 6, tak on se začne tvořit zhruba ve 4 a krásným způsobem vás uvede zase za 2 hodinky prostě vchod do toho bdění. Potom se vstřeba a jdete. Pokud ale jste ve stresu, ve strachu a v pnutí, tak se nevstřeba. A zůstává tam. A samozřejmě ta chronicita potom, to je té práce s tím stresem, vyvolává potom ty obrovské dysfunkce i ve smyslu imunity. A představte si, co se teda děje a tím přecházíme k tomu tématu následnému, kdy ti vběhají v hlavě neustále myšlenky, budící strach a stres. Jo? Spousta zase lidí vůbec nebere v potaz to, že kvalita spánku, kvalita vlastních myšlenek, kvalita vlastního dýchání, kvalita práce s těmi jednotlivostmi vlastně toho jednoduchého života každodenního dělá ten život v praxi samotný a jeho kvalitu. Proto ty čtvrté téma, to je těchto bonusových dýchánků o imunitě, je běhají ti v hlavě neustále myšlenky budící strach a stres. Je to tedy ten strach a stres. My už máme v dýchánkách 4, jestli se nemělím, 4 nebo 5 mentálních forem práce se sebou v kombinaci s práci na mysli a práci s dechem, v kombinaci těchto 2 elementů. Je to, jak se zbavit stresu, dýchánek číslo 2, jak pracovat s vlastními strachy, jak pracovat se závislostmi, jak fungovat vlastně, jak pracovat s vlastní myslí, jak se nestotožňovat s vlastní myslí, metoda vědomého kapitána, jakým způsobem už v životě nelpět. Toto všechno jsou dýchánky, které už vlastně v souvislostech vznikly. A já jen doplním vlastně tuto informaci jedním elementem, který je neskutečný, je obrovský a je jednoduchý. Zase je to jednoduché, jenom děcka prostě jako jak to funguje, jo? Jak vlastně ten stres a ten strach, vlastně ta síla je v tom životě veliká, když se opře do toho života způsobem, který je neuchopitelný potom. A to je, když mysl je náš pán, tak je to největší toxin. Je to největší bordel, je to největší nepřítel, je to největší energožrout prostě mého vlastního života. Kdežto, když je mysl můj nástroj, který prostě vytrénuju, je to trénink. Je to prostě trénink, tak jako všechno ostatní je o tréninku. Je to na začátku o tom, že tomu věnuji nějakou pozornost, stejně jako ve fitku, když se jdu zacvičit, což prostě dělá spousta lidí, jak si myslí, že jak pro sebe dělá dobře, tak mentální trénink je daleko důležitější než celý fyzický trénink, protože mentální a duševní stav i mentální a duševní imunita dává potom možnost práci té imunitě fyzické. V případě, že není v pořádku, tak samozřejmě nemůže být v pořádku ani to fyzično. Proto strach a stres je, když si z podstaty uvědomím, v tom prvopočátku je jenom to, že když si uvědomíte, z čeho prostě furt máte strach, jo? Z čeho ten člověk má pořád strach, tak je to v důsledku, že třeba já nevím, přijdu o barák, jo? Ale když přijdu o barák, to znamená, budu na ulici, to znamená, nebudu mít co jíst, to znamená, nebudu mít peníze, to znamená, umřu, jo? Nebo strach ze ztráty, jo? To znamená, odejde někdo blízký a prostě mi bude špatně, budu sám, teďka prostě jako mi bude z toho špatně, nebo odejde někdo prostě z mých blízkých. To znamená, je to původní strach, je strach ze smrti. Ze smrti sebe nebo ze smrti blízkých. Ale ten strach není ze smrti samotné. Ten strach je z utrpení z ní spojené, tedy z bolestí. Je to vlastně věc, kdy diskomfort a bolest se v západní společnosti berou jako problém. Ne jako možnost práce se sebou. Ale diskomfort je problém. Stejně jako bolest je problém. To nechci. A prostě jednoduše, když já si pojmu, tak jak jsem to říkal už xkrát, že je dobré si uvědomit, že bolest, hlad a chlad jsou jenom informace. Jsou to informace, které je dobré začít poslouchat, vnímat, projít si jimi a pak nechat být. A proto u té bolesti, která je spojená se strachem nebo stresem, je takzvané dobré umřít už během života. Tedy přijmout tu bolest jako informaci, tím odejít od strachu z ní a přijmout to, že to je jen informace.
Ne, že je to věc, která je neřešitelná, ne, že je to věc, která je obrovská, která mě prostě pohltí, ale je to jenom informace. Ta prostě tady už je, no ale koho to štve, prostě jednoduše mě zajímá už ta cesta z ní a proto je dobré sepnout. A zase tady máme ty nástroje, jo, které jsou i součástí samozřejmě toho programu, ale dám vám je i z části zde, abyste si uvědomili, jak jednoduché to potom může být, když to člověk umožní. A já tomu říkám systém 3Z. Systém 3Z. Zvědomit si problém. Vy si ho prostě jenom zvědomíte. Všimnete si ho. Zvědomíte si ho. První Z. Druhé Z. Zaměřit energii na odchod od něj. Ne od něj, ale od něj. Jo? To je jako právě jak vzniká ta, jsem to tvořil tak jako ta nedokonalost, že jo, prostě v tom, že chybička se vloudí. No a to je ta práce s chybou. A to je prostě přesně to, co je normální. Jo? Nedělá si z toho, ježiš, já jsem tam udělal chybu, proboha. No co? Koho to štve? Nikoho, ne? Takže zaměřit energii na odchod od něj, na odchod toho problému. Jinými slovy, mě už nezajímá, co se děje, protože už se to děje, ale mě zajímá, jak budu na to, co se děje, reagovat. To mě zajímá. Tomu je potřeba dávat pozornost i ve smyslu strachu a stresu. To znamená odchod od toho problému, odchod od toho strachu je to, kam je dobré zaměřit pozornost a energii. A poslední je zpomalit a vnímat se. Tedy 3Z, systém 3Z. Zvědomit si problém, zaměřit energii na odchod od něj a zpomalit a vnímat se. Bez toho zpomalení to nejde. Nevšimnete si. Jo, pokud člověk nespomalí, tak prostě si nevšimne. Proto třeba i v tom programu Nastartuj svou imunitu ty nástroje vám nechávám na celý život. Zůstane vám to natrvalo. Navždy. Protože prostě jednoduše to budete moct použít, kdy chcete, jak chcete, a nebudete muset spěchat jenom proto, že ten program za 21 dní končí. Prdy, nekončí prostě, máte to na furt. Můžete si to používat, kdy chcete, jak chcete, prostě ve své svobodné vůli a neuvažovat nad tím, jestli to stojí tolik nebo tolik pro Boha, když si člověk koupí prostě jeden nákupní vozík za trojku nebo čtverku na týden, dneska třeba už za pětku, šestku a prostě za týden to nemá, ne? Nebo si zajdete prostě do hotelu na dvě noci a necháte tam čtverku a už to nemáte, ne? Nebo si prostě koupíte nějaké chytré hodinky a prostě zjistíte za chvíli, že se stejně na prd vyhodíte, protože začnete věřit sobě a už to zase nemáte ty love. A tady prostě jako máte nástroje na celý život a jako ta diskuze je nonsense, je úplně zbytečná. Je naprosto jako investovat do seberozvoje je prostě věc, kterou bych prioritně nikdy neměl prostě jako zanedbávat jenom prostě proto, že já bych neměl stát před sebokem, ale měl bych být prostě středobodem svého vlastního zájmu a svého vlastního světa. Proto potom taky pochopím, jaké jsou hlavní příčiny mé oslabené imunity a to je, tedy jak jsem řekl, naše mysl, pán místo nástroje, dysfunkční dýchání, nezdravá strava, nedostatek pohybu, dlouhodobý stres, nedostatek spánku, neuvádím už samozřejmě jako věci jasné, jako je kouření a alkohol, kdy jako jsem pořád nepochopil jenom, že nejsem mentální popelnice. Já vám za chvíli ukážu fotky, nebojte se, já jsem na tom byl úplně stejně a já neříkám, že to je špatně nebo dobře, já nikoho nehaním. Prostě 30 roku jsem jako taky jako byl ve stavu toho, kdy jako alkohol a třeba i kouření prostě jako bylo nějakou součástí mého života, tak prostě nebudu někomu říkat jako nekuř, nepí prostě, jako dělej si, co chcete. To je prostě jenom věc, že když člověk přijde na to, že mentální popelnice už není, a přijde potom na to, že není ani fyzická, to je, že vám to prostě docvakne na jiné úrovni, než je fyzické tělo. A to je vlastně věc, kdy už nebudete potřebovat zpochybňovat to, jestli to je nebo není možné, nebo jestli potřebujete to cigáro, nebo to, ten alkohol, nebo už ne. Prostě jednoduše už vám to bude jasné. Nebudete potřebovat nad tím prostě polemizovat. Intuitivně to budete vědět. Nevhodné a nezdravé životní prostředí, a samozřejmě určité typy léku. Jo? To je jako neodiskutovatelná věc, kdy farma a prostě průmysl, no, je to téma na X dalších. Takže změna samozřejmě v těchto příčinách té oslabené imunity a v tom, co jsme si řekli, je na tobě. My vám tady s Peťkou dáváme vždycky nějaké nástroje. Jsou to prostě jenom nástroje. Není to o tom, že já bych někomu chtěl prostě radit, co má dělat, je to jenom o tom, co žijeme my a co nám prostě nějakým způsobem funguje. Nástroje, které by i u mě vedly, nebo které i u mě vedly ke změně, kterou za chvíli uvidíte a znáte už spousta z vás fotek, ale já vám je ukážu, kdo je ještě neznáte, tak jenom ať jako vidíte, že nejsem jako někdo jako jiný.
jsem úplně stejný jako všichni ostatní. Já nejsem žádný, nesežral jsem žádnou moudrost. Já jenom prostě jsem úplně jednoduchý týpek, kterého jenom to začalo bavit jako malé děcko a začal se bavit tím prostě, že ho začíná zajímat prostě jeho tělo, jeho dech a jeho mysl na úrovni prostě toho, jak to v té jednoduchosti je postavené v přírodě, jo? A nepotřebuje k tomu jako nic venčí. A je dobré si uvědomit, že se jedná o soubor dovednosti, které mi trvaly prostě dnes už fakt jako roky. Jo, už to prostě jako teďka je 3,5 roku, co se to vlastně událo, než jsem na to přišel. Vy dostanete ty nástroje bez nutnosti vymýšlet v průběhu 21 dní a zůstanou vám, jak už jsem říkal, natrvalo, navždy. Program Nastartuj svou imunitu, na tom odkaze 5pz.cz/imunita. A k těm fotkám jednoduše vypadalo to takto. Přátelé, takto. Jo, to je prostě luxus, ne? Takže vlevo jsem mladší než vpravo a samozřejmě i na tom těle, potom co se týče jako vyzrcadlení, takže není to o tom, že jako člověk jako jenom zhubne, jo, to prostě všichni řeší váhu, ale prostě to nitro není o váze, váha se přizpůsobí stavu vašeho vnitřního světa. Takže váha je až důsledek toho, co se vám děje uvnitř. Takže první je vlastně všimnout si toho, co máte tady. Co máte prostě v očích, co máte prostě jako ve smyslu toho vnitřního světa, kde už neexistuje konflikt a kde je mír a klid a můžete zažívat prostě jednoduše ten svět trošku jinak. Pak se to může vyzrcadlit i v tom fyzičnu a v té váze vlastně se to harmonizuje a ten člověk se začne cítit prostě jednoduše lépe i na úrovni toho fyzického těla. Nástroje teda, které v tom programu v případě, že se rozhodnete, do něho vstoupit. Spoustu z vás už samozřejmě bylo, ten program už má nějakých, já nevím, v současné době 1100 nějakých, jako no, přes 1100 lidí, kteří už u nich jsou. Na tom odkaze 5pz.cz/imunita, tam najdete informace v obrovském reportu, který slouží spousta z vás i pro ty, kteří se nerozhodnou. Vy se nemusíte rozhodnout pro žádnou koupi. Jo? Ten report je tak obrovský, že i bez koupení toho programu prostě vám dá takové množství informací a proto jsme s tím vysílání tady, aby se nikdo neměl jako potřebu prostě do toho programu jako nutit, protože prostě už mu docvaknou ty věci už třeba teďka a nebude potřebovat. Ale kdo se rozhodne a chce, tak 4 velmi hodnotné workshopy, 13 tréninků a na trvalou možnost být schopen zacházet se svým tělem, dechem i myslí. Tréninky z oblasti chemických schopností vašeho dechu, tréninky práce s lymfou, tréninky fasciálního či, meditační techniky, jednodenní půst, otužování a spoustu dalšího, samozřejmě ve smyslu bonusů, které tam potom jsou v tom programu obsaženy a které nějakým způsobem řeší ten program jako takový. Nastartuj svou imunitu s trvalým efektem. Nebude teda ten program nikdy pryč. Nástroje, tréninky, workshopy i metody zůstanou vždy a navždy vám všem. Dojdou vám v souvislosti, stane se tvůrci své vlastní váhy, energie, pohody a imunity a 21 dní k tomu budete mít i mou osobní podporu v přehledné a logicky členěné členské sekci plné tvé vlastní praxe. Ten program samozřejmě je doprovázen velmi hodnotným reportem, díky kterému můžeme opět společně růst, jak už jsem řekl. A v tomto týdnu je ještě na základě vašeho zájmu, já se to překliknu, a na popud vlastně lidí z facebookových skupin k dispozici ještě do neděle 25.9., což je do zítřka, je zvýhodněný vstup do toho programu na základě toho, že opravdu všichni prostě jdou s cenama nahoru a nějakým způsobem je to čím dál tím horší a horší, tak my to děláme opačně a jdeme s cenou dolů. Tak jak už to máme, že vždycky děláme všechno opačně, než je jako v tom systému běžné. A tu možnost vejít do toho programu máte na tom odkaze 5pz.cz/imunita do neděle 25.9. s zvýhodněním 69% z hodnoty toho programu. Dobrá zpráva je, že pro ty, kteří se dívají třeba nebo budou se dívat potom, protože nejsem schopen prostě zařídit žádným způsobem to, aby jako člověk individuálně odpovídal, tak přesto, že to zvýhodnění teďka do té neděle je největší možné, které vlastně jako je k dispozici a žádné takové už sedět nebude, tak pokud si přišel nebo přišla po neděli 25.9., tak si z toho hlavu prostě jednoduše taky nedělej a mrkni do popisu toho videa na YouTube, to bude, popis videa bude dole pod tady tím videem a ve Facebookové skupině nahoře
a nějakou možnost pro sebe tam najdeš. Nebude to jako samozřejmě v žádném případě taková jako darda krásná, kterou teď dáváme k dispozici do té neděle 25.9., ale bude to určitě možnost jako se do toho programu a zúčastnit se ho za podmínek, které za normálních okolností na webu našem jsou v jiných cenových relacích. Takže je to možnost a pokud chceš, můžeš. Nechceš, vůbec se nic neděje, je to úplně v pořádku a myslím si, že informací, technik, souvislostí, práce se sebou máme v dýchancích, ve videích tak obrovské množství, že člověk prostě se sebou může pracovat v souvislostech, jak uzná za vhodné. Vždycky reagujeme s Peťkou jenom na prostor, který nějakým způsobem vzniká a váš zájem byl prostě enormní, byl obrovský, máme z toho obrovskou radost, samozřejmě je dobré si zvědomovat, že do prostoru je vhodné vcházet jenom v době, když si o to prostě ten prostor říká. Tady na tom odkaze, protože se tam někdo ptá, kde to teda je, tak já to tady pustím, abych to nemusel mluvit. Na tom odkaze 5pz.cz/imunita najdete spoustu informací, které v souvislostech v tom reportu vám můžou dát smysl. A v tom programu Nastartuj svou imunitu za 21 dní, který ještě jednou nepotřebujete na žádný Facebook, nic, je to na našem webu, je to úplně bez problému logicky členěná členská sekce, která prostě obsahuje všechno v praxi toho, co tvoříme, v energii, které to tvoříme a není vůbec potřeba se k něčemu nutit nebo prostě řešit, jako jestli musím nebo nemusím, nic nemusím. Jo, nic nemusím, jenom můžu. A to, jestli prostě jako si vyhodnotím, jestli můžu, a dává mi to smysl, OK. A pokud prostě a jednoduše mi dává smysl něco jiného, je to taky OK, je to prostě v pořádku a ty věci fungují v souvislostech. Mí dává smysl pracovat se sebou tak, aby to tělo, aby dech, aby mysl v trvalé hodnotě kvality života dostala člověka do možnosti takzvaně zemřít zdravý. Dostala ho do možnosti dožít se prostě let, kdy nebude muset třeba v 60, 70 řešit jako doktory nebo ve 45, 50 a pořád prostě jako nějakým způsobem přežívat. Mě baví jako žít. Baví mě dospělost hrou. Jo? To je vlastně ta možnost, jakým způsobem si utvářet tu svoji vlastní schránku, stránku toho života jako malé dítě. A baví mě to i v principu poznávání se v těch souvislostech a věřím, že spousta z vás to třeba začne bavit taky. Díky vám samotným. To není o tom, že máte prostě někde někoho jenom sledovat a potom si zase jít sednout prostě k tomu, jak dopadly volby nebo já nevím co všechno, ale to je o tom začít prostě v té praxi opravdu něco dělat. Bez praxe se prostě neděje nic, bez tréninku se neděje nic, bez nových návyků funkčních se neděje nic. Prostě jednoduše neděje se nic. Stanete se jenom schránkou, která bude mít velké množství vědomostí, ale bez praktického užití se na spoustě těch dalších úrovních nestane nic moc dobrého. Proto je prostě fajn a věřím, že i v tomto ohledu informace a možnosti práce se sebou v těch systémech, které jsme tady dneska řekli, jako je zoo ve vašich střevech, jako je lymfatický systém, jako je spánek a jeho kvalita, jako jsou myšlenky ve smyslu stresu a strachu, který v nás je, jako jsou příčiny oslabené imunity a samozřejmě jako je i možnost vejít do praktického programu Nastartuj svou imunitu za 21 dní s výjimečnou pozvánkou v tomto týdnu imunity, kterou jsme nadělili pro vás na základě vašeho zájmu, tak je to prostě možnost. To není nutnost, je to prostě jenom věc, která vás může bavit, cítit díky vám samotným, anebo se na to můžete vyprdnout a jít se prostě čumět na tu bednu a dělat zase prostě jako něco, co bude vás život okrádat ve smyslu toho, že budete tu energii dávat prostě těm lidem v té bedně, místo toho, abyste něco udělali pro sebe. Je to prostě možnost. Takže mějte krásný večer, mějte krásný den, mějte krásné ráno, mějte krásný život, pohodu. Nezapomeňte, že je radost dělá radost. Příštím týdnu je právě otázkou, jestli prostě to ve čtvrtek stihnu na dýchánky, protože odjíždíme na Rusavu a nejsem si úplně jist, jak to bude, ale věřím, že pokud se to prostě jako energeticky všechno vydaří, tak to zvládneme. A nezapomeňte, že ta praxe je klíč. Vždycky bude klíč. I Buddha, když se dostal do askéze a chtěl prostě něco řešit jenom na úrovni duchovní, tak potom si zase sestoupil prostě do toho těla a seznal, že jenom na úrovni těla je změna možná na všech jeho úrovních, nejenom toho fyzického. Je radost, je radost. Mějte radost života i vy a potom z toho přesahu energetického, až vám to tam prostě se začne cítit,
a ten pohár energie naplníte, tak pak vcházejte do toho prostoru a dělejte radost ostatním. Dává to smysl veliký. Vnitřní svět uzdravený dává možnost uzdravit i tomu vnějšímu. Opačně to bohužel nefunguje. Vnějším světem se rozhodně vevnitř neuzdravíte. Dějte se krásně.